Ahoj a vítejte u dalšího videa a dnešním videu si něco řekneme o chystaném DLCčku do GTA Online. Jak určitě víte, tak DLCčko vyjde 20. července a Rockstarři se rozhodli se podělit s náma o novinky, co v tom DLCčku budou. No a já to nebudu zdržovat a jdeme se na ty novinky podívat a začneme charakterama, který nás budou provázet v tomto DLCčku. A prvním charakterem je ta holka, která nás pravděpodobně bude procházet celým DLCčkem. Dalším charakterem je Hao, kterýho můžete znát už ze single playeru. Hao s největší pravděpodobností nám bude tunit auta, protože už vlastní LS Customs. A do hry se taky vrátí DJ Moodyman, kterýho můžete znát z Music Lockeru. Takže o hudbu máme postaráno. Abyste využili LS Car Meet naplno, se musíte stát členem, který stojí 50 000 dolarů. A díky tomu si otevřete nový reputační systém, který vám pak odemkne různý benefity. A jako bonus získáte přístup k Test Tracku, což je obrovský podzemní prostor Car Meet Warehouse, kam můžete pozvat své kamarády, kde můžete řídit, driftovat anebo závodit se svýma kamarádama. Když budete členem, tak taky máte možnost se zúčastnit challenge Price Ride, kde máte možnost vyhrát speciální Price Ride, což je asi auto, I guess. A taky budete mít přístup k různým obchodům, jako je Merch Shop, Tattoo Shop a taky Modding Aréně, kde můžete předvádět ostatním hráčům svoje fáro. A když už máte tu velkou reputaci, tak si můžete vytvořit privát takeover, kde si tu Car Meet dekoraci můžete udělat podle sebe. Do hry se taky dostanou nový závody, a to jak vevnitř, tak i venku v Car Meetu. A to head to head, kde vám rychlost a preciznost dá tu největší výhodu, pak tady máme Scramble, což je 20 checkpointový race, a taky time triály. A time triály jsou okolo test tracku. A pro členy bude dostupný Street Race Series, Sprint, což je point to point challenge, a taky Pure Suit Series. No a jak budeme získávat reputaci? Reputaci budete získávat zúčastňování a taky vyhrávání závodů a taky, že budete trávit nějaký čas na test tracku a taky daily lock-in bonusy, což nevím, co znamená. Ale teďka se půjdeme podívat na to nejdůležitější a to jsou přece auta. Do hry přibude 17 nových aut a 10 jich bude hnedka na začátku. A my se na ně teďka půjdeme podívat. A jako první je Karen Calico GTF. Jako další auto je Karen Futo GTX. Příště verze bude RTX. Jako třetí auto bude Anis Euros. Čtvrtý auto bude Vapid Dominator GTT. Pátý auto je Anis ZR350, no vypadá jak Jester Classic, ale necháme to bejt. Šestý auto je Dinka RT3000. Sedmý auto je Vulcan Warrener. Osmý auto je Obey Tailgater. Předposlední auto je Dinka Jester RR, no víte, my jsme se bavili o Jesterovi a on tady. A poslední auto prozatím je Anis Remus. A pokud se ptáte, kde jsou sakra motorky, tak nebojte, motorky určitě přidají. A pokud se opět ptáte, tak ano, motorky budou mít přístup do té garáže taky. A když jsme nakousli tu garáž, tak tady jsou nějaké informace o ní. V garáži jeden čas může být 30 lidí, což je celá lobby. A bude tam zapnutý pasiv mod, takže se nemusíte ničeho bát. O tuning auto, o tom DLCčku se rozhodně nemusíme bát, ale zatím se všimlo jenom těch kol ohnutých. Což přesně nevím, co v reálu dělá, ale můžete mi to napsat do komentářů. Taky jsem si všiml barevných světel, což v GTAčku je, ale teď to bude víc dostupný. No a já doufám, že se vám novinky líbily, byli moc rád za like, odběr a komentář a uvidíme se do dalšího videa nebo streamu zase někdy. Ahoj!